Technologická revoluce v podobě umělé inteligence mění svět a s ním i akciové trhy. V tomto videu se společně podíváme na to, jak nasazování AI ovlivňuje trhy, jaké příležitosti i rizika přináší, jak by mohla vypadat budoucnost investování v době, kdy stroje začínají rozhodovat rychleji než lidé. My si to rozebereme krok za krokem, od fungování trhů přes dopady na jednotlivé sektory až po makroekonomické důsledky. A v závěru si vytvoříme 3 scénáře budoucího vývoje. Optimistický, realistický a pesimistický. Začněme tím, co se děje přímo uvnitř trhů. V poslední dekádě se většina obchodů na burzách už dávno neprovádí ručně. Obrovské množství transakcí dnes dělají algoritmy a s příchodem AI se jejich schopnosti posouvají na úplně novou úroveň. AI modely dokáží analyzovat nejen grafy a čísla, ale i zpravodajství, sociální sítě, blogy, makrodata, dokonce i náladu veřejnosti. To znamená, že v reálném čase mohou předvídat, kam se trh pohne, ještě dřív, než si toho všimne běžný investor. Na jednu stranu to vede k vyšší efektivitě trhů, ceny rychleji odrážejí nové informace, na druhou stranu to zvyšuje volatilitu. Pamatujeme si i tzv. Flash crashes, bleskové propady, které vzniknou čistě algoritmickým chováním. AI totiž reaguje okamžitě a pokud reaguje špatně, může se chyba šířit bleskově. Dalším efektem je nerovnost přístupu. Institucionální investoři s přístupem k nejmodernější AI mají výraznou výhodu oproti běžným investorům. Rychlost, s jakou se informace proměňují v obchodní rozhodnutí, se stává rozhodujícím faktorem úspěchu. Teď se pojďme podívat na to, jak AI ovlivňuje jednotlivé firmy a celé sektory. Za A. Růst technologických gigantů. Asi nikoho nepřekvapí, že největšími vítězi jsou zatím firmy, které AI vyvíjejí nebo poskytují infrastrukturu. Společnosti jako Nvidia, Microsoft, Google, Amazon, OpenAI nebo Anthropic zažily raketový růst hodnoty akcií. Investorům se líbí příběh. AI je nové zlato. A tak vzniká určitá euforie, která může krátkodobě vést i k přehřátí trhů. Už teď někteří analytici přirovnávají současný boom v dotcom bublině z přelomu tisíciletí. Za B. Dopady na tradiční sektory. AI není jen o technologiích. Postupně mění každý obor. Od financí přes zdravotnictví, dopravu až po výrobu. Firmy, které dokážou AI využít k automatizaci a zefektivnění procesů, mohou výrazně zvýšit své marže. Například banky, které pomocí AI vyhodnocují úvěrové riziko, nebo výrobní podniky, které optimalizují logistiku pomocí strojového učení. Naopak ty, které AI ignorují, riskují, že ztratí konkurenceschopnost. Podobně jako internet před 20 lety rozdělil firmy na ty, které se přizpůsobily, a ty, které zmizely. Za C. Nová rizika. Samozřejmě s velkou mocí přichází i velká odpovědnost. Nasazování AI přináší i nové typy rizik. Regulační nejistotu, zejména v Evropě a Spojených státech, etické problémy, například rozhodování AI o zaměstnancích nebo úvěrech, a také technologickou závislost na několika klíčových hráčích. Pokud by například Nvidia měla výrobní problém, otřáslo by to celým AI ekosystémem, a tedy i trhy. Třetí část – makroekonomické dopady. Umělá inteligence ale nemění jen jednotlivé firmy, mění i celou ekonomiku. Za A. Růst produktivity. AI má potenciál dramaticky zvýšit produktivitu práce. Podle některých odhadů by mohla přispět k růstu světového HDP o několik procent ročně. Vyšší produktivita znamená vyšší zisky firem a to by mělo dlouhodobě podporovat akciové trhy. Za B. Riziko nezaměstnanosti. Na druhé straně je tu otázka, koho AI nahradí. V krátkodobém horizontu může dojít k propouštění v administrativních nebo rutinních profesích. To může mít dopad na spotřebitelskou poptávku a tím i na trhy. Za C. Nový typ trhu. A možná nejzajímavější, AI začíná řídit samotné investování. Už dnes vidíme fondy, které jsou spravovány plně umělou inteligencí. Tyto systémy se sami učí, sami reagují na data a sami se přizpůsobují.
Postupně tak vzniká AI-driven trh, kde většinu rozhodnutí dělají stroje. To může znamenat vyšší efektivitu, ale i to, že trhy začnou mít vlastní logiku, kterou lidé úplně nechápou. Čtvrtá část – scénáře budoucnosti. Připravili jsme si 3 možné scénáře, jak by mohly akciové trhy v éře AI vypadat do roku 2030. Optimistický scénář. AI zvyšuje produktivitu, snižuje náklady a otevírá nové příležitosti. Trhy rostou stabilně, technologické inovace se rozšiřují do všech sektorů, vznikají nová pracovní místa a ekonomika celkově prosperuje. Realistický scénář. AI přináší vysoké zisky technologickým firmám a postupně transformuje ostatní odvětví. Dochází k větší polarizaci, silní posilují, slabí ztrácí. Trhy kolísají, ale dlouhodobě se drží v růstovém trendu. Pesimistický scénář. Příliš rychlé nasazování AI vede k sociálním otřesům, ztrátám pracovních míst a regulatorním zásahům. Vznikají bubliny, které praskají a trhy zažívají větší volatilitu než kdy dřív. Závěr. Umělá inteligence mění pravidla hry. Pro investory to znamená nové šance, ale i nové rizikové oblasti. Klíčem úspěchu bude porozumět tomu, jak AI ovlivňuje business modely a kde se tvoří nová hodnota. Zároveň vidíme, že čím dál víc drobných investorů volí pasivní přístup, místo toho, aby se snažili soupeřit s profesionálními fondy vybavenými nejmodernějšími algoritmy. Raději sází na dlouhodobé diverzifikované investování prostřednictvím indexových fondů a ETF. Je to strategie, která dává smysl v době, kdy i samotné trhy začínají řídit stroje. A jak si myslíte, že AI ovlivní investování vy? Díky, že se díváte.